Trafí, která teď bude bojovat o postup do dalšího kola. Startuje jí a přichází taneční škola Česká Cebová. A poté si zafantit trochu navzájem, no to musím podpořit. Budeme se do 15 týmu, 15 choreografií a cíl je teď jasný. Podobovat se do druhého kola, udržet se opět o chlupek dále. Choreografie s názvem September, tohle jsou Česká Cebová. To the hell of our momentum, melt into the seat, feel the machine beat, can't say no, left your lover pining out window, I never was up you, wasted fucking you, overexposed, gave me reasons to despise. September byla choreografie, která otevřela tuhle disciplínu její první kolo, první z 15 hudů.